Blansko. Super tiskárně lidské, která asi necítí ruku. Dvanáct choreografií. Dvanáctá získala 87 bodů. Ta první 171 bodů. Bylo to těsné. Od pátého místa to byl masakr. Tam rozhodoval každý úsměv. Připravení? Chcete znát výsledky, nebo už jdete z domu? To jsme rádi, jak jsem se, že už zařívate. Už to řekni, já už jsi domů, byla tam opárek. 12. místo. Fitpoint Zaříč a Piráti z Kremiku. Vždycky buďte ve dvou, abyste všechno unesli, ať se zbytečně nestrháte. 11. místo. Aerobic Team Lena Jindřichův Hradec, čarodějnice školu povinné. Desáté místo, choreografie s názvem V Bončovi a Aerobic Studio Kotěbočkové Uherské Hradiště. Bončovi, kde jsi? Deváté místo. AT Cikcak DDM Jindřich Hradec a Člověče nezlob se. Osmé místo. Aerobic Team Orl Blansko a Kankán.
Pojďme na 7. místo.